Dámy a pánové, asi všichni víme, že jsem v poslední době strašný laker a v lednu mi padly už 3 legendy. Všechny mi padly v odlišných videích a vlastně, aby mi padly 2 legendy ve videu, se stalo jenom jednou, a to ve videu, které jste viděli asi snad všichni. Nicméně já samozřejmě doufám, že to bude trvat po celý rok, ale tím, že v lednu jsem unlocknul 3 legendy, tak se cítím takový líp, když to točím stále v lednu a věřím si, že by dneska opět mohly padnout třeba ty 2 legendy. Před dneska, když se podíváme do shopu, tak tady máme 2 free megaboxy a my si to otevřeme na všech účtech a do toho dokonce přidáme účet od Fajra, jehož účet můžete znát z posledního dílu openingu fanoušku. To znamená, že dneska zase přibude další účet a tím pádem další 2 megaboxy. Jdeme na hlavní účet, tady prakticky asi nic nebude, já ještě nemám ani tier 30, lépe řečeno, já jsem to hrál jednou ve škole, bravko, pak jsem ho zase dlouho nezapl, o tom bych se nerad bavil, aktivita u mě na účtu není v poslední době zrovna velká, každopádně nám opravdu nemůže padnout vůbec nic, takže mě asi nemůže nic překvapit. 7, kde nebude samozřejmě nic, aha, tak pozor, bude tam Star Power nebo Gadget dokonce. Jdeme na to, co pak tam je tam Gadget na Ashe, který nevím co dělá, takže že mi to můžete napsat do komentářů, já se v gadgetách, Star Powerách, prostě u těch novějších brawlerů nevyznám vůbec, takže já fakt jako netuším, co to dělá, musel bych si to přečíst a to nechci. Pane bože! 9, hej, jako hodně good to začíná, bude tam sice velký prd, protože mi fakt nic padnout nemůže, ale tak jakoby, že bych se zlobil, to ne, jakoby začíná to pěkně, škoda, že jakoby to je zrovna na takovým účtu, kdyby mi ta 9 padla zase třeba teďka na Neverlu z účtu, tak se asi pokakám už fakt, to by bylo jakoby tak trošku extrém, já si myslím, že to nemusíme nějak zdržovat, obkecávat to zbytečně, protože tady fakt jako není doslova nic, a opět tady padly akorát 2 věci, o kterých nevím, absolutně co dělají. Jinak oni tady jsou skiny třeba Virus 8-bit, vím, že loni jsem Virus 8-bit říkal, že ho koupím příští rok. Jenže já to, bravko, už teďka skoro nehraju a nechce se mi kupovat oferka jenom proto, abych si koupil Virus 8-bita. Při mně přijde, že výhodné oferky už stejně moc nedávají, kde jsou gemy. Plus taky se mi zrovna nechcou kupovat oferky, když mi nechybí žádný brawler. Prostě ve zkratce jsem se rozhodl, že to Virus 8-bita asi unlockovat nebudu, protože aha, bacha, Season 7 byla automaticky otevřena, tak co jsme dostali. Aha, nevím, absolutně co tam bylo, asi jeden Brawl Box nějaký tam zůstal. A proč tam jsou gemy? Ne, aha, tak to bylo asi víc trochu těch no to je jedno. Prostě, bravko, už teďka stejně skoro nehraju a nechce se mi kupovat gemy jenom proto, abych si koupil skin. Za chvíli stejně má vyjít Clash Heroes a já fakt strašně doufám, že mě to bude bavit a ideálně, aby to bavilo i vás, že jo. Otevřeme si tady tyto boxíky, ještě než půjdeme na tamty, protože proč ne, když je tady máme. A ještě uvažuju, že tu poupgradíme všechno, co můžeme, nevím, kolik tu toho může jít na ten upgrade. Ok, jdeme na to. Tady samozřejmě může padnout o dost více brawlerů a za tu 9 bych se ne... Jo, počkej, tady vlastně něco je? Mně nedošlo, že na těchto účtech vlastně nejsou gear scrapy. Ok, kdyby to byl brawler, bylo by to parádní a je to Ash. Ok, minule jsem řekl v openingu fanoušku, že je to Griff. Tentokrát, když jsem ho viděl, tak jsem si okamžitě uvědomil, že je to Ash a okamžitě jsem si taky uvědomil, že jsem minule řekl, že to je Griff. Každopádně ještě druhý megabox, kde je opět 6 a opět by to mohl být brawler, tentokrát bohužel ne, je to gadget na Daryla. Tohle je účet, kde mám padla, pokud se nepletu, legenda minula, ne? Je, bylo to tady, že jo? Ne? Že to je nějaká blbost. Však Mac padla, ale kde je, kámo? Je to by... Jo, na ní je quest. Na ní bude quest, proto... Ne, počkej, what? Jo, tady je ta Mac, ale proč je takhle ní? To je jedno, okej. Okay. Ještě si tu vezmu coiny. Jdeme na ty megaboxy. 6 hnedka, okej. Okay. Pome, co tam je? Je to Lola. To je momentálně epika, pokud se ne... Ne, ona je mytika vlastně. Mytika to je. Ona byla minulou season, že jo? No, tak to je good, tyjo, mytika. Na tomto účtu byly taky až po tom openingu toho Trophy Roadu, jako úplně mě to štve. Ne, úplně asi nějak ne, jo, jakoby dost často se to povede na video, nebo dost často, všeobecně, jakoby, prostě tady padla hlavně legenda, ok, a tady teďka jsou 2 itemy, což pokud začneme brawlerem, tak to je parádní, bohužel ne, a teďka mám obavy, že to nebude, ale jo, teď je to ten Griff, ano, teďka jsem to uhodnul správně, je to Griff, ok, můžeme jít na další účet, počkej, ještě si tady můžeme unlocknout tohle, když už to tady mám a nebude tam gadget, aha, ok, to jsem nečekal, seriously. Máme tady další účet, kde je dokonce season, nechápu,
nechápu, jak se to stalo, když tady ségra už ani nehraje, ok, zajímavé, opravdu hodně. Unlockneme rovnou tady tohle opět, to tady asi tež budeme dělat teďka na všech účtech, kromě Neverlose účtu, protože vím, že jsem v jednom z posledních dílů Neverlose účtu říkal, že od season 10, která je teď, budu šetřit opening a otevřím to až na konci té season. Ještě je tady každopádně Brawl Box, než se vrhne na ty megaboxy, ve kterém nic není, a teď už na ty megaboxy jdeme. Je tady bohužel pětka, ale to stále není nic jako špatného, protože tady je ještě druhé a je to gadget na Daryla, který už dneska jednou padl, takže teďka padl po druhé. Power 1 účet, to říkám snad v každém videu z této série, ale už bych tady fakt z toho mohl někdy natočit video, ale jakoby já nevidím moc důvod, proč mě Neverlose účet třeba jakoby přijde trošku záživnější. Napište mi, chcete video z Power 1 účtu, protože já jakoby nevidím moc důvod, proč popravdě. Nebude tady psát, nebude to psát. Protože ono už to je skoro podle mě více jak rok, co jsme to naposledy hráli. Tak mě zajímalo, jestli tady bude datum, mám pocit, že už na nějakým účtu jiným jsem se na tohle díval, kdy jsem tam odehrál poslední hru a taky to tam právě nebylo. Na tomto účtě nic, jo, ok, to je na první účet, kde nic nepadlo, I think. Ono tady další účet, vezmem ten Big Box hnedka, shop se ještě nenačetl, ok, co pak máme tady, zase token doublery, já nevím, jestli to vidíte taky, ale mě se třeba teďka, když tím hýbu, tak se mi trochu laguje Bravo. Já strašně doufám, že to nevidíte, protože to musí vypadat strašně na tom videu. Obě tady nic není, vážně. Omega Crow, když vlastně máme takový laky, mohl by padnout ten Crow tady na tom účtě, teoreticky, ale jako by mohl. A tak by tady mohla padnout jiná legenda, že jo, nemusí to být nutně Crow, klidně může padnout ten Leon. To, že se to jmenuje Omega Crow, nic neznamená, ale tak jako už by to chtělo něco, no tak. Tak teď, když tady máme účet Omega Leon, tak by tady mohl padnout ten Crow. Nebo ten Leon, že jo, fakt jakoby hlavně něco, já bych fakt strašně chtěl další legendu dneska, protože to už bych byl jakoby laker jako prase. Tak jo, jdeme na ty megaboxy, další pětka, jako vážně další. Jak se ten začátek dařil, devítka v megaboxu, pak myslím Lola padla, Griff, tak jakoby Ash ještě padl, tak jakoby na to, že popadaly takovéto postavy, tak jakoby od té doby už prakticky nic. Chtěl by to, aby to zase nějaký účet zachránil a tento to vypadá, to nebude, nebude, to jakože vážně. Tak tady absolutně neočekávám, že něco padne, ale jakoby, já jsem zjistil, nevím, jestli to někteří poznáte, jo, ale nebudu zatím o tohle toho nic říkat. Já se jen tak z účelu srandy podívám na šance. Nejsou zrovna velký. Myslím si, že legenda nepadne. Dobře, v tomhle Brawl Boxu to není. A co v těch megaboxech? Ne. Já vím, že na Neverlose účtu jsem díval na šance a v následujícím boxu to padlo. Mám pocit, že jsem to takhle měl nějak. Ještě ten Big Box tu je, bacha na to, a tam opět nic není. Už by to chtělo něco, aspoň třeba epiku. Fakt jakoby, už by to fakt něco chtělo a je jedno co. Pro mě za mě třeba i gadget, ale prostě už jakoby začíná nebýt v pohodě, že tady nic není. Právě jsem upgradeil Prima, který teďka může na Power 7, ale to není úplně pravda. Ještě ten na něho jsou pavry a teďka jdeme na ten megabox, kde konečně šestka a tady je to gadget prostě. No já se zblázním, další šestka a je to Mac! Je to Mac, dámy a pánové, máme tady čtvrtou legendu v roce 2022. Tento rok se začíná šíleně dobře a pokud by takhle úspěšně se mi dařilo i na YouTube, tak jsem nejvíc šťastný. Já jsem pochopitelně rád, že se mi daří v tom Bravku, aspoň v těch openingsích, ale prostě ono je smutný, když ty views už nemají ani videa, kde padne legenda prostě. Prosím, sdílejte tohle video, dejte tu odběr, like, pomožte mi, já se fakt strašně snažím. A pokud nechcete, ať dopadnu jako Hejnix, tak by to chtělo mi dávat nějakou větší podporu, protože mě můžou padat legendy a stejně na to nikdo neklikne, tak... Jako pochopitelně, videa z legendy jakoby mají větší úspěch než ostatní videa, ale není to takový rozdíl, jako... Ty lidi už to tež musí začínat srát, jak je doslova každý příspěvek o tom, že mi padla legenda. Mememan, okej, tak to je... účet, kde nám padl tento brawler. Uděláme to stejně jako s tím Hechebo účtem. Selectneme si
tady tu legendu, aby nás tady navždy doprovázela, vždy, když si tady půjdeme odkliknout ten Megavox. Případně třeba pinpack, že jo, to už máme jedno. Nicméně, abych to dořekl, oni samozřejmě ty videa mají větší úspěch, ale není to tak velký rozdíl, jako třeba dřív, jo. Normální videa u mě dřív, třeba 2 roky zpátky, moje obyčejný videa měly třeba 10k views, a když se zadařilo, padla mi legenda, nebo prostě to byl nějaký opening, tak to video rázem mělo buď 50k views, 100k views, nebo teďka jakoby to video o těch dvou legendách má prostě skoro 200k views. A to prostě poslední video, který dalo 100k, tak to už ani nepamatuju, jaký bylo. Jsem se víceméně víc jak 100% jistý, že za celý rok 2021 žádný takový video nepřibylo. A to ne, že jsem ho nenatočil, ale mám pocit, že jakoby ani třeba, co já vím, nějaký rok starý video to nehyplo ten rok. Já mám pocit, že fakt 2021 byl úplně strašný rok. Nicméně, já jsem odklikl na, no jakoby ono se tak za stolik nestalo, jo, ale já jsem chtěl šetřit ten opening na tom doutě. Škoda, že to v tom Big Boxu aspoň nic není. Nicméně, já nevím, ani jsem to řekl, máme tady teďka ten Never Lose Chat, OK? Kde samozřejmě, když padne další legenda, budu jen a jen rád. Protože tento účet úplně miluju, žeru ho a OK, tady nic a v tom druhém zakryjeme čísilko. Protože když jsme to na tomto účtě dělali minule, tak tam padl Byron a Mac, že? Ne, Mac ne. Spike, ne. Kam tak dělá si prdel? Já ani nevím, kdo mi tady padl. Sandy? Ne, to je jedno. Nic, aha. Co se dá dělat? Kdo mi to tu padl? Jo, ten Sandy, okej. Okay. Chtělo by to tu druhou legendu. Ne, že bych jich měl v tomto roce málo, ale to neznamená, že nechci další. Big Box, nic. By the way, všimli jste si toho, že třeba teďka, já jsem si unlocknul ty, mně už se to stalo na nějakým třeba 5 účtů zpátky. Já jsem myslel, že se mi to zdálo. Teďka viděli jste, jak jsem unlocknul ten Game Grab a Showdown. Ten Game Grab jsem z nějakého důvodu resetoval, dal jsem ho znova a teď tady mám 15 tokenů místo 10. Zajímavý book celkem actually. Pome. Další legendu chci. OK, zakryjeme číslo a odkryjeme to mega rychle. Ale nevím, co tam je, i když to šlo trochu vidět. Byla tam 5, výborné. Pomalinku se blížíme ke konci. Zbývají nám asi poslední 4 účty. A já mám v sobě stále naději, že padne aspoň ta mytika. Kam vlastně v této sérii ještě nepadl Mort na to, kolik už toho padlo, že? Na to, že já jsem dříve na druhým účtu Tryhardio Morta. Doteď jsem ho nedostal. Jeden z důvodů je ten, že už jsem tam tež nezapl hru ani nevím kdy naposledy. Tak všeobecně Mort mi zatím padl snad jen na jednom účtu a to na mým hlavním ne. Já nevím, já mám pocit, že možná v nějakým openingu fanoušku mi v jednom díle padl Mortis mi něco říká, ale víc jak dvakrát ne. Třeba takový Spike už mi že opadl 4x nebo kolikrát. Na hlavním účtu, na druhým účtu, v těch openingzích fanoušku a ještě tady na Chechebo aj účtu, že jo. Třeba takový Crow Leon, ne Crow vlastně, ne. Crow vlastně v openingzích fanoušku padl asi před rokem. Ale Leon třeba padl jenom jednou zatím. Stejně tak jako Ember, jo. Teda myslím, že Ember padla tež jenom jednou na mém hlavním účtu. Já jsem se do toho zamotal, to je jedno, kámo. 6, bum, bum. Kámo, já jsem si chvíli myslel, že to je Spike, kámo. Já už jsem měl infarkt, kámo, je to low. Kámo, mě se normálně na chvíli zastavilo srdce, já jsem tam viděl toho Spikea, ty vole. Mě něco strašného napadlo, mě napadlo něco strašně špatného, co udělám. Já tam udělám, že se mi to, vy jste to teď viděli, ale já vám tam dám, že se mi točil Spike a změnilo se to v low a potom. To bude strašně svinský, ale já to udělám, abyste ten infarkt měli taky, protože jakoby věřím, že kdybyste to viděli normálně, tak vás dost možná ani nenapadne, že to může být Spike, jakoby. No oni jsou podobně, jakoby váhově prostorní, takže jakoby teoreticky byste to mohli i vy, ale jenom z účelu toho, ať je sranda, ať mě sežerete v komentářích, tak to udělám. Ale jakoby seriously velká škoda, jakoby ten Spike by byl naprosto libový, ale a vlastně před chvílí jsem mluvil o tom, že už mi padly 4. Co to je do prdele, proč mi padl jenom Barley v Big Boxu, what? OK, nebudu hrotit, tady je Free Box, ten by mi to mohl nahradit. Riko, OK, to se nám snad asi ještě nestalo, ne, aby ve Freeboxu v tom shopu byl něco. Mám moc, že ne, možná jednou, dvakrát, tady už asi nic nebude v tom případě, aspoň ta super rérka, yes, něco tam je, nevím co. Penny, OK, je to ta super rérka. Poslední 3 účty, dneska už to je nějaký dlouhý, točím to 21 minut, ale jakoby výjimečně vám řeknu, že mě to, nebo výjimečně, mě to baví vždycky, jo, jenom občas, když to je fakt velký, že třeba jak jsme tady nedávno měli těch 100 free giftů, to nevím už ani za co
bylo ani kdy to bylo, to je jedno. Tak vím, že u toho videa jsem strávil třeba 40 minut a poslední minuty už mě fakt jako nebavily. Teďka mě to baví, ale jakoby mám tady jeden problém a to, že potřebuji na záchod. Což asi můžu zajít, proč to hrotím, ty vole. Kamže to vůbec nedává smysl, proč bych nemohl na záchod, kam však jsem normálně doma, jenom tohle střihnu, vtf. Tak já jdu, tak mějte se tu, čau. Ono to fakt nedává vůbec smysl, proč toto vyhrotím, však dřív, když jsem měl ještě Wi-Fi, nebo já jsem to Wi-Fi neměl nikdy, ale prostě když jsem dříve streamoval, tak jsem taky neměl problém s tím zajít se na záchod. Proč jsem s tím měl problém teďka, vtf, neřeknu uprostřed hry, ale takhle. Hnedka je mi líp a zase se těším do tohoto točit, jakoby. Ok, jdeme na to, máme tady pětku, ok, já nevím, na jakým jsem účtu už, teďka je tu šestka, legenda. No tak byla tam šestka, že jo? No to je jedno, kámo. Dámy a pánové, představuji vám další legendu v mé sbírce. Ne, to bohužel nemůžu říct takhle oficiálně, bohužel, protože nemůže padnout epika, nemůže padnout superérka. Prostě tam je buď mytika, nebo legenda, ani chromatika žádná. Takže já to řeknu takhle, buď chci další legendu, což by byla šestá legenda, ne hovno, pátá legenda v tomto roce. Nebo ať je to ten Mortis, kterýho už jsem tady dneska zmínil. Jdeme na to, bum, tara. Popravdě jakoby v životě jsem nebyl takhle smutný z mytiky. V životě ne. Normálně mě to mrzí. Normálně mě mrzí to, že teďka padla mytika. Reálně z toho Gina jsem měl takovou radost a z té tady je takový zklamání teďka. A to je relativně nový účet, to je jeden z těch tří nejnovějších účtů. Nebudu vám kecat, já vím, že už jakoby toho mám moc, ale ta legenda by byla prostě brutál, kdyby padla další. Sdílej mě babičce. Žádná novinka, zase jednička v Big Boxu, va? Sdílej mě babičce, opět to můžete napsat do komentářů, pokud jste to dokoukali až sem, že už to je taková tradice a já nevidím důvod, proč ji rušit, protože aspoň vím, že jste to dokoukali až sem. Jdeme na ty megaboxy, pome, další šestka, teď by to mohla být ta legenda už, Daryl, ok, super rare, no nic moc teda. Bude druhý megabox lepší, nebude, ajajajajaj. Teď by bylo moc brutál, kdyby něco padlo, protože tohle je samozřejmě účet, kde jsme otvírali nedávno ty boxy a padl tady Spike, takže kdyby teďka padla další legenda, tak by to byl totální brutál a já jakoby nezlobil bych. Ne, tady je jeden item vlastně, já jsem zapomněl na to, jaký to je, ale pořád tam můžou být dva ty itemy. Pokud tady teďka nebude Gear Token, je tady, bohužel. Pak tam je stejně ještě jedna šance. Může se to stát. Já se poseru, ty vole. Kámo, moje srdce tohle mentálně nezvládá. Opakovaný vtip není vtipem, takže teď jsem vám tuto Spike nedal, ale nebudu vám kecat, že jsem si zase půl sekundy myslel, že to ten Spike je. Ty vole, dáme další. Osmička, prosím, teďka ne. Opět, ajajaj. A tady tohle není účet, kde prostě můžou padat, víš co, superedky, a to můžou být star powerky a tak. Ajaj, kdybych to neřekl, ty vole. No nic, loučíme se tady s váma s jednou legendou, ty vole, dvěma osmičkama, jednou devítkou, tak dvěma mytikama. Epikama, třema, když počítáme chromatiky, dvěma epikama, tak třemi superérky. Strašný opening tohle byl, nespokojený jsem, totálně. Ne, jakoby, já bych ale strašně chtěl ty dvě legendy, chápete, to se ještě nestalo v tomto roce. Na to, kolik videí o těch legendů už teď jsem vydal, tak tady stále nebyly ty dvě legendy. Snad bude únor ještě lepší a během února už budou zase čtyři videa, kde mi padne legenda a v každém z těch čtyř videí padnou dvě legendy. Už by bylo 12 legend za 2 měsíce, to by bylo už podle mě docela přijatelný. Ok, já moc doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já s vámi loučím a u dalšího videa čus.